Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se spolu podíváme na mocné desítkové PvPčko. Máme pěkný matchmaking, myslím minimálně tím, že je otevřená mapa. Máme devítečky, OK, chápu, že základní municí tady by mohl být jako problém do těch heaven. Nicméně uvidíme, jak se s tím tady dotyčný vypořádá, ale hlavně nejdůležitější zpráva je, máme to bez Artin a to nás samozřejmě co? To nás těší. Jedeme doprava, já takhle musím říct, že z této strany už dost často jezdím sem doprava, že doleva už mě to tak jako nerajcuje, když to takhle jako řeknu, a mám radši možná tuhle tu stranu. Obzvlášť, když vidíme našeho Ebra, jak je aktivní, ne, ta E3 jede proti nám a to je právě teď zrovna teďka ten jako problém, jakože tady možná jednu, ano, kdybychom třeba viděli celý ten lahodný vůček, ježišumaria, to by bylo. Ale, hele, zatím jako v pohodě, máme aspoň teda jeden hit do té E3, to je důležitý. A pozor, tamhle devítková vaflička, jenomže stačil frér teda zajet, náš Ebr tam teda zatím statečně drtí. Pojď, ale teď je to mončo, to je ono, ne, tahle ta byla nesmyslná, tak aspoň ta poslední. Škoda, kamaráde, E3, jak si tam po nás prostě jako vyjela, že? OK, hele, tak zatím tam máme teda 3 rány ze 4, což je asi jako dobrý, je to nadpoloviční většina a to je jako pohodička. Tak, ale pozor, mrknem, koho tady máme, my spíš jako koukáme doleva, místo toho, aby jsme koukali před sebe, kde právě teďka se zjevuje 30, ale to můžeme nakrmit, pojď, nice, pěkná práce, možná ještě, ne, frér tady neumí řídit, do té věže, no je to taky jako, jo, prochází, frér zaseklej, tak ještě jednu, a ne, se odrazila. Takže teďka jsme 50-50, co se týká klipů v nábojích. A jenom 2 ze 4 na tu té 30, ale frér teda stále se trvává. OK, třeba nám dává druhou možnost, neví, která by je, což je super, otoč tu věžičku, to je vončo. Jenomže tamhle je sedmička, která nás tuhle tu chvíli spotuje, to znamená, že už nemáme úplně takovou tu, ten klid na to si tu 30 vyfarmit. A tady za chvilku bude velký horko, kamaráde. Tady za chvilku bude velký horko. Nabíjíme si hity. Dáváme si přibít. Spotujeme si 30. To by mělo být v cejku, takže pojď, drtíme. Kámo, nahoru, no. Pojď, to je tak, tahle prošla. Nevím, zkusíme si ho spotnout. Nakonec tady si ho jdeme spotnout. Ta věž je taková jako... No, to je vončo. Yes. Super, no jenomže teďka, co uděláme, buď to můžeme na náš balkonek a zkusit samozřejmě coverovat a zkusit ochránit to 50 TPčko, anebo tam k němu rovnou najedeme a zkusíme mu samozřejmě jako pomoct. Otázka je jenom, že on se tam zjevuje teda i ten Američan a v tuhle chvíli, asi v tuhle chvíli, to asi jinak nejde, než si říct, hele sorry, snažil jsem se, 50 TPčko asi bude samozřejmě trošičku jako naštvaný, já se mu jako nedivím. Taky to úplně nemám rád, když prostě někam najedeš a zrovna tam na tebe se prostě jako, ne, blbý. Ale v tuto chvíli bohužel se nedalo nic dělat a kdyby jsme tam na něj najeli, tak se asi ten klip do někoho dáme, ale tím by to asi pro nás skončilo. To znamená, cíl je jasný, tady přes ty křovíčka a to bychom si měli úplně v pohodě naspotit. Jede nám tady i spodem to padebengo, tak to je super. Tak a teď si jenom naspotit, tak to je easy peasy. Dělej to dobře. Ajajajajajajaj. Tam to vlnobití. Ale hele, tady krásně vyjíždí, takže dobrý, paráda, pojď. Ještě. Jajs. Krásně, takže 3. Zamířený a prostřelený. Takže parádička. Teď to pade bingo. To je trošku pro něj jako blbý, protože i je sedmička, pokud se tam dostane do nějaký pozice, kde bude moc hrát jenom v Haldownu, tak pade bingo má obrovský problém. Nicméně. My jsme tady samozřejmě jako připravení drtit toho Američana právě teď, skvěle, nice, skvělá práce, frér vůbec neví, no a pade bengo dodělalo za pár hápek, skvělá prácička přes 4000 damage, teď by to chtělo přebít, vlítnout asi na tu IS7, v tuto chvíli nás asi nic nebrání tomu tam nalítnout, máme hápka, podle toho, co všechno svítilo, tak je tady sám, kavruje nás tady ještě E50, přijela 30, dámy a pánové, najednou se ta převaha zvrtla proti němu, doby, kdy on nám tam šikanoval 50 TPčko je pryč, a teď si ho samozřejmě podat naše padebengo, krásně tam na něj skočil, jak sumo zavalil,
No, nicméně, jenomže IS-7 ho dodělala a my tady zkusíme za těch pár hápek to otočení věže, s tím nemáme problém, hned přibíječka, ať máme celý klip, necelý 4500 damage, ten jeden klíček, teďka ta IS-7, 7-7, takže dost vyrovnaná hra, i když se podíváte na HPčka. Takže dobré. Na bázi teda vypadá to, že mají teda 9-5, nastřílená ta vaflička. Stále máme full hápka, to je podle mýho tuto chvíli asi jako nejdůležitější. Protože pak už se začíná ta hra samozřejmě dostávat do fáze, když už začíná být míň strojů. A pak čím větší benefit je, že můžeš si vytradovat svoje hápka vůči tým střelám, tím je to samozřejmě lepší. Tak, tady zkusíme, vrátili jsme se tam zpátky APCerka, takže možná čas na nějaký blandíky. Tak, tady jsme zkusili jedna, druhá, tak z každý strany, přišlo mi, že to teda docela ty rány padaly. Takže úspěšnost, že jsme tam něco trefili, je podle mě jako malá. Ale co vymíme, třeba to dopadlo. Tak tady společně teda s AMX-30, otázka, jestli chceme být natolik jako odhodlaný a drzí, se k ním dostat ze zadu, je to samozřejmě jedna z možností, nesvítíme. Já jako na jednu stranu věřím, že kdyby tam stáli, tak by nás jako měli spotnout. Já v to věřím. Otázka je samozřejmě, kde teda nakonec budou. Ale když tady jedeme ve dvou, tak je to easy peasy. Na tu 9-5 si myslím, pokud ji neuvidíme teda dozad nebo do boku, tak zepředu těma APCkama velký problém. Ale každopádně asi primárně se zbavit té wafle. Uvidíme si nahoru, ne, tamhle nahoře asi nic, to už bychom taky svítili. Pěkná práce. A blbý je, že tam nevyjíždíme spolu. 30 tady teda objevuje tu wafličku. Pojď. Nice. Tak, wafflička hotovo, vyřízeno, děkuju pěkně, druhý kilíček, 5000 damage. Už mu tady jako říkáme, hele, come on. No, au, slyšel jsem, že dostal od někoho ránu. Ne, tak jenom tam někdo střílel, že těch 570 něco měl celou dobu. Nevím, kam se teda podplazila ta 9-5. Možná tím středem, kamaráde, protože si podíváš, tak střed té mapy, oni mají jasně jako dané, jo. A 9-5 se objevuje tamhle, dobrý den. Ale teď opatrně, jo, aby nikdo nebyl zase na tom středu, aby tam nikdo nevyjížděl, přece jenom... třicítečka, někdo po nás vystřelil? Ale nesvítíme. Mně přišlo, že ta rána jako přiletěla jako k nám. Otázkou, jestli třeba náhodou 55 neskoušela střílet to AMXO, netrefil se a proletělo to až k nám. To by byla velká halus, kdyby tohle samozřejmě trefil. Vidíme 30, to co jsme chtěli na začátku, tak možná máme teď. Pojď. Nice, ale E50 si poradila, nicméně dostala 480. A to si myslím, že buď to bude Leopard, anebo Vzor. Ale že to může být samozřejmě T30 se základním dělem, jo. Těch, kdo tam dal tu ránu, může být víc. No, měl bych možná na mysli to, že ta 55, která nám zabila to AMXO, tak by nám mohla jít dozad. Takže bych si pomaličku jako i hlídal tu Ačkovou linii. Ale jsme tak jak, takhle, za mě jsme docela dobře rozestavěný, jo. Tortoise se skvělým dělem tohle hlídá na čikáčkovou lineu. My tady, ne, on kámo musí jet zrovna k nám. Wafle se pokud, jestli jsem viděl správně, jak se netrefila. A tady opatrně, 30, takže dobrý den. Pojď, skvěle, než to frér vůbec jako nějakým způsobem zarovná, tak je dead. Easy peasy. Dali jsme si přebít. A stále mě teda hlodá ta myšlenka, to jí 55 Ačka za náma, jako jo. Pod náma teda Vzor 55, nicméně máme hápka, ale jen tak jako tam na něj vlítnout, aby jsme dostali za litránek, to se asi úplně jako nechce. Necháváme stále teda APCerka, ne dobře, OK, už tam mrskáme teda poslední klip hitů. A jdeme ho tady překvapit, ale tohle by mohlo být dobrý překvápko ze zhora. To je vončo, pojď, nice. Samozřejmě asi dostaneme, vypadá to, že Fran nemá elevaci, takže skvěle to vyšlo. Krásně ze zhora jsme si ho takhle povodili. Dobrý, neměl elevaci, to znamená, že jsme teda ušetřili hápka. A kámo, je to 11-12.
Máme tam nastříleno přes 6000 damage, 3 kilíčky a ještě nám neskřivili vlásek. Nice, kámo. 55 nakonec teda se nevybrala tu Ačkovou lineou, ale vidíme, že se byl spotnutý na K8. E50 volá o pomoc, což je otázka. Takže kde je ta 95? Jinak nejlepší rozhled bychom měli z toho balkonku, že jo? G5, 6 v těch pozicích. Ale zase je jako velká pravděpodobnost, že bychom tam mohli objevit tu 95. A leopardík, a ty vole, má taky docela dost HP, píši kamarádi. Tak aspoň víme, kam leopard jede. To znamená, že na této straně není. Vidíme, že E50 nám píše jakože kam. To znamená, že tady by, jestli tady je vzali ta 55, tak tu bychom mohli společně vyjet. Za mě jako ideální. Vidíte, už voláme teda o pomoc, uvidíme, jestli teda naše E50 jí to docvakne. Protože my ho na klip nemáme. Tak pojď. 55. Ne, musíme, kámo, musíme. Skvěle, pojď. Ne. Tak, tady nám samozřejmě, my jsme se jako překotili na druhou stranu. Skvělej zápal, takže nakonec to i vyjde. Yes, vyšlo to díky barbecue. STIčko se netrefilo. Takže to nakonec krásně vyšlo s tím zápalem. Skvělá prácička, dokonce to vypadá, že jsme ho vlastně dvakrát zapálili. Tak ten musí být happy, kamarád. Ten musí být happy. Double barbecue. Jojo. Skvělá prácička. Tak, samozřejmě nám zbyly už jenom APCRka. Krásně i ta wafle naše devítková se vrátila. Držíme tady pospolu. Nice. Jsi stateční tady prostě. Jo, tady, ať počkáme na wafly, nám tam psal, že jo. Čet jako zajímavý. AMXO se snaží. E50 tam jako rozdává instrukce, že jo, ať se drží kepu. Nice, to je ono, to je ončo. Ne! Pojď, skvělý, pěkně, ooooooo. Hezky tady společně. Pěkná prácička, krásný kombo, 5. kilíček přes 8000 damage. 2 minuty se blíží. Se líbí, jak nám to AMX v tom chatu krásně, jako víš, jakože to komentuje ten zápas taky jako velice dobře, jo, má to pěkně jako pod palcem. Ta STIčko se za mě jako nikam nehlo. Tady asi jako problém samozřejmě bude ten leopard. Tak STIčko dole, vole, ta E50 sází docela dobrý rány. Nebo se ty jako překvápku, ale tomu STIčku to muselo být jasný, ne? A podle mě to STIčko musel vidět dozad nebo do boku, protože takhle zajízdy ze předu, neříkám, že to není možný. Leopard se rozhodl, že bude kepovat, což je podle mého asi ten... A nesvítí. Kamo, leopard nám ji tady zmastil, tak pojď! Nice! Na kus! Pojď ještě nějakou barbecue, bylo by to la... A poslední náboj! Jabba dabba du! Dámy a pánové, 6 kilíčků, 9500 damage na konci hry, při takhle jako vypjatý hře, a ještě nám zbylo přes 15 zápek. Kamaráde, jako klobouček dolů. Mimochodem, tahle hra mi byla znovu zaslaná na moje stránky. Takže pokud vám se povedla nějaká dobrá game, se určitě mi neváhejte tam nahrát a tím můžu nakomentovat a být z toho nadšený stejně jako tady z toho TVPčka. No, my se jdeme podívat, jak tohle vypadá na papíře. Má tam za to emečko, takže velká, velká gratulace. Má teda tankista sniper, OK, něco jsme si samozřejmě nasnipili. Máme největší damážovs a Top Gunos teda posledním zásahem do toho leoparda. S tomu jsou mám teda 9540, hele, jako nádherná práce. Kámo, tady je ta E50, téměř 6500. Jako kluci, tady jako skvělá práce. Tady jsme měli, že jo, samozřejmě hlavního kouče tohle mače, to AMXO. Vzor 55, který teda skonal, asi z největší pevnosti, jo, byl to on, který skonal díky svojí elevaci, aby jsme ho krásně mohli vyfarmit. Krásný zápal tý 55, dámy a pánové, za mě skvěle zahráno. 42, 36, 30, OK, tam není o čem.
My jsme se spíš ránám vyhybali, takže tady ani není to, krásně jsme se projeli, přes 7 kiláčků, a ona ta mapa tomu samozřejmě jako nasvědčuje. Jdeme teda ještě lehce do plusu, takže parádička, no a máme tam necelých 2500 expů. Ale já jsem z té hry fakt nadšenej, líbilo se mi to, děkuju za nahrání na moje stránky, tohle byla pecka. Tak jo, já se s váma loučím a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, po případě streamu. Čego.